Já jsem zásadně proti tomu, aby se určovaly jakékoliv kvóty. Na druhou stranu mě mrzí to, že nemáme více kandidátů. Je to dáno pravděpodobně klimatem nebo nezajímavostí těchto témat, nebo tím, že to prostě zabírá daleko více času. Prostě těch důvodů je mnohem více. Já osobně bych si přál, aby více žen se angažovalo v politice, i v té evropské politice, a myslím si, že do budoucna bychom se tím měli rozhodně vážněji zabývat.